Even having repelled the Baron's attack, we're still stuck in this desert until we get enough fuel. So while the others are preparing the Aurora for departure, me, Gyul, and Damir must sneak into the oil terminal and steal a railway tank full of fuel. We must open the gate from the inside so that our guys could hook the tank to the rail car and roll it out before any of the barons... Tohle to už známe, každopádně zdraví vás Mildr u dalšího pokračování Metra Exodus. Jsme v Baronově pevnosti, minule jsme byli... Zhruba tamhle dole, jak je ten zelený baráček vpravo, tam samozřejmě bylo letiště, takže jsme to tam prozkoumali a zašli jsme aj rovnou za baronem. Trošku jsme se teďka prosteltili kolem jeho stráží a teďka nás čeká krádež vyloženě té cisterny. Jsem teda zvědavej, jak to teda bude, jak to nebude. Aha, tak tohle bude nejspíš nějaký pořádný velký ropný vrt. Jasný. A tady oni, jo, ta cisterna bude 100% někde tamhle tím směrem. Se schválně mrknu. Jasně. Brána zavřená a... Tu budeme muset nějako otevřít. To nejspíš bude tamhle až úplně nahoře. No dobrá, čeká nás hodně práce, takže jdeme. Kde ses tady vzal? To já nevím. O, k sakru. Zdá se, že jsme byli prozrazeni střelbou. Jo, tady je ta cisterna. Jo, ono je konec kolejiště tady, já jsem se, že to vede tam. Hmm, to teda jo. Jasný, takže nějaký kabel, který propojuje... Jo, to bude nejspíš ono, tenhle ten kábel a vede to... Jasně, někam tamhle a pak prostě nahoru. Jo. Aby jsme odevřeli bránu, tak musíme prostě na vršek. To mají dobře pojištěný frajeři. Abych to tady prostě jenom odpálil a bylo by. Tak se tady alespoň malinko porozhlídneme. Já teda doufám, že se nezačne stmívat. Ale no tak. Najednou. Myslím, že chlapec dostal trošku strach. Ale my se nelekneme. Já teda doufám, že se... ona bude noc. Se mi nelíbí. Já si myslím, že bude den. Jak už máme jeho cisternu, tak má nahnáno fešák. To je jasný. Koukám, tady jsou stráže, které byly potichu sejmutý. A co tady hore? Tady bychom taky mohli vylíst. Projdeme to tady celý. Není problém. Jinak v tomhle díle bychom se konečně měli dostat už snad tady z té pouštní oblasti. Vypadá to tak, takže... tady nic není. A pochybuju, že bych tohle přeskočil. Tam je zábradlí, takže ani ranu. Co mám teda udělat teďkonc? Vylíst tady na to? Asi ne. Tady to zhasnu. Jo, nějaká lokomotiva tady je, OK, ale... Dobře. Zbraň jsme sklonili. A když teda bude skloněná, tak mě pustí dovnitř, ale... Já vám nevím, smrdí to trošku jako nějakým podrazem. Taky se mi to nelíbí. Well,
Jo, podívejte se na ně, mrkněte na jeho vybavení. To je on čo. Doufám, že mě teďka nepustí někam dolů. Koukám pohodička, je jich tady docela dost. Větráček, wow. Aspoň si tady poslechneme nějaký ty příběhy. Well, you just come back first thing in the morning then, and find me a young one, but with some meat on them bones. Ah, that's something new. What do you want that whore for? I thought you didn't swing that way. Thank you. Yeah, yeah, shut your fucking trap, you comedian. Just you wait till you come asking for something from me. Jo, tak nic nedostane. No, já si myslím, že... Já si myslím, že vyjednávání neklapne a já se pak budu muset mezi ně prostě skrz ně prosekat, takže... No, aspoň si s něma pokecáme. Proč pak? They don't take kindly to strangers in the best of days, and now with all this shit you stirred up. Thank you. Dobrá, ten už mi nic neřekne, co ty? Ty nic. Ty nic. A počká, tady se dalo něco. Zhasnu ti lampičku. Jak se podíval škaredě na mě. Tak fajn, jdeme dál. Co ty, frajerko? Vy jste nějaký světý. Ale OK. Tak teda pokračujem sem. To jo. Jo, to je tady ta kára, aha. Nesmiť mi do ksichtu, nebo začnu i já. Fucking upstarts want everything just given to them on a silver platter. Tak, tak. Co pak máme tady? Baronova kára. Něco mi říká, že s tímhle asi budeme fightit. Že by tohle byl velký baron? Jo, tady se někdo snaží dole. Dobrá, půjdeme dál. Let the animals evolve. They need it. Jo, takže tamhle jsou v podstatě nějací ti otroci, kteří tam samozřejmě mutají, čerpají a všechno možný. Well, you just fucking pull it. Put your back into it.
Where the fuck did we feed you yesterday? Oh, k sakru. That one sure got fired over his stupidity. Whoops. Fuck me, are they dumb? Third one this week, the brain dead bastards. Tak to běž udělat sám, ne? How am I going to kill Castile now? I ran out of your tribals, give me some more. The fucking dumbasses, now I have to do it all night. Come on, move over. Look, you better go. You should leave. Good. Yes, dobře, jdeme dál. Co ty, nic mi neřekneš? OK, asi bych tam neměl moc líst. Shut up! No kill, Master Misa. No kill, please. Master angry, but still master. If Master dies, they kill me next. You saved me. And Master wakes up, won't remember what was. Thank you, Mirza. I remember Mirza all my life. Thank you, great Mirza. May the Holy Flame protect you, Mirza. Jo, zachránil jsem ho a on by šel možná semka. Myslím, že jsem mu měl omráčit tady, bylo by to lepší, ale... No což. Jsem zatím v klidu, takže můžeme jít dál. Co pak se děje tady? Hrajete mariáš? Nazdar, nějaká kořálka by nebyla. Nazdar kluci, co tu robíte? Karty nehrajou, tak jdeme pryč, nuda. No, ty mi nic neřekneš. Škoda, že tě nemůžu omráčit. OK, tak to jsme pěkně obešli kolem dokola. Takže hore. Výborně. Prohlídka. Dobrá, tady jsou nějaký ubikace, pravděpodobně, jak říkali. Nic tu zebrat nemůžu zatím. Ona pila jeho vodu, musí dostat lekci. Sakra, tak nic. Ježíš Maria, jsem si to neuložil. 9 minut, no, tak OK. Ach jo, to byla blbost. Neměl jsem ho omračovat před ostatníma. No nevadí, aspoň to teďka profrčíme trošku rychleji, protože už, řekněme, ty řeči máme odposlouchaný, takže není problém. Já bych je tady normálně postřílel a bylo by. No, vidíte, tohle bude rychlovka. Zachráníme jen tady toho frajera. Tady ho můžeme omráčit úplně beztrestně. Jo jo, to je dobře, že si toho budeš pamatovat a já radši sklopím tu zbraň a pokračujem hore. No a tady si to uložím. Come on, up the ladder with you.
dog. The water is for people. For the master. Do you get it? Hey, you. Get your ass over here. No však jdu. Joha, to je tenhle, OK. No a kam já teď mám jít tady? Nahoru? Asi hej. Ale jí jsem zachránit nemohl. No nekecej, až tak. No a kde pak je samotný šéf? Tam se moc rozhlížet nemůžem. Dobře, boss je nejspíš tady, tak si to uložíme a uvidíme, co bude dál. Oh, sakru. Takovejhle zmetek, jo? I'm just doing my best to introduce a little order into it. Without which there is no hope for something better in the future. But with no hope, you can't live. Nebude mě doufám chtít hodit dolů. But let us cut to the chase. You definitely did not come here to enjoy the scenery. Ergo, you have a goal. And that goal is probably far from here. I respect people with their purpose in life. So, I'm ready to provide you with fuel for your journey. I'm not asking for much in return. Surrender Gyul to me. Bring her to me and we all win. I have Gyul, you will have your fuel. Everyone gets to live long and prosper. Now, your stuff has come for you. You'll answer for everything. Ty kráso, jak se sem dostala? Jako týpek tady na mě mířil? Co to mělo být? Jo, mile rád. Už jdou. Tak pojď. Ty kráso, to bylo rychlý. Jen pojďte. Tak pojďte, pojďte. Krása. Akorát jich nabíhá trochu víc. Ona se o to může víceméně postarat sama, ale... Tak tohle všechno oberem. To nevím, proč přestal mluvit.
Jasný, v pohodě, ale já si tady poberu náboje, máme čas. Chlapec nám neuteče, aspoň myslím. Ty kráso! Oh. Hm, tak tohle jsem pohnojil. Oni tam poslali takovouhle posilu, jo. Tak to chce Molotov, protože vím, že mi to minule docela klaplo s tím Molotovem. Překvapko. Ty kráso, tak tohle bude ostrý, no. Tohle bude hodně ostrý. Ona řekla, že mi bude vře dveře, ale jako... Ne. Ne. Céčko. Molotov. Ty kráso, tohle nejde. To je docela ostrý, ale... Už jsem ho skoro měl, já nevím, jestli mám použít granát radši. Jako popravdě, já nejsu moc zvyklý tady bojovat s těma lefrajerama. Takže Cčko a jdeme na něj. What? Nejsou nějaký ostrý ti frajeři? Co to je za bordel? Já normálně nemůžu dát. Takže tohle, tohle a tohle. Popravdě absolutně nevím, kam se mám schovat. Takže dáme si molotov. A počkám, až tady frajeři přijdou, to je ono. Píchnem si... lékárničku. Frajer mezi tím zhoří, aspoň doufám. Už zhořel? Snad jo. To je další lékárna. Že by přišla záchrana v pravej moment. To zas bylo ostrý. Ale já bych to tady nejradši jako trošku rozebral ty zbraně. Nepotřebuju náboje. Tak fajn, to beru. Pokud mě měli... bránit, tak... Jasný, v pohodě, já si chci jenom vzít ty náboje, víš co?
šéfe, jako musíš mě pochopit, viď, to je... No já si myslím, že tady už máme asi úplně všecko a tady jsme jednou týpka nechali. Nádhera, teď už jsou zásobený, takže můžu jít. No vlastně ne, lékárničky, počkat. Nemáme žádnou, takže si jich 5 uděláme a... To je asi tak všecko, údržbu tady neudělám. Super, jdem na to. Ups, hej, ona fakt spadla. Oh. Dobře ho odsnajpřili. Kdyby foukl větříček trošku hůř, tak jsem kulku mohl koupit já. You gave my people hope. I'll never forget it. But this war has only started for me, and I must see it to the end. The winning end. Okay. Takže tohle jsme zvládli. Bylo to ostrý, ale... Ne, ještě nechci nikam. A nemůžu to tam ani polutit. To je bordel. You're back, my love. I was so worried. Nazdar, kotě, taky jsou rád, že tě vidím. Aha, C4. Takže frérka to tam pěkně odpálila. Krása.